Tak hráli jsme na těžkém terénu, dneska pršelo celý dopoledne a myslím si, že jsme odehráli solidní zápas a zasluženě vyhráli. První poločas jsme byli trošičku jako horší, jako podali jsme horší výkon, druhý poločas už to bylo v pořádku, přidali jsme rychlý dvě branky po poločase a zápas teda dotáhli do vítězního konce. Tak zápas jsme odehráli si myslím slušně na to, že jsme hráli proti favoritu soutěže a sestava se nám pořád mění na každý zápas, tak v první poločase myslím, troufnu si říct, že i vyrovnaný s tím, že třeba Radice proměnili šanci a my jsme svoji nedali, no. My jsme měli první šanci velkou do prázdní brány, ale golman hostů to výborně chytil a proti takovým soupeři musíte dávat, no, góly. Druhý poločas, úplný výpadek náš, 15 minut, tam jsme hráli víceméně sparring partnera třeba Radicím a to nás stálo zápas, protože potom, co jsme snížili na 1-3, tak tam byly i náznaky šancí tyčka, kdy to mohlo být ještě zajímavý. Ale zasloužená výhra hostů. Utkání bylo podle mě velmi zajímavý pro diváka, bojovný, bráník měl na konci nějaký šance, takže jsme se chvilku i třepali o výsledek, ale nakonec jsme to naštěstí uhráli. Myslím si, že 3-1 nakonec je docela jasný výsledek. Terén na počasí, na to, jaký bylo počasí, tak byl velmi přívětivý. Trošku to bylo malinko mokřejší, ale jinak tráva je skvělá, takže musím pochválit areál. A já si myslím, že zápas se líbil. Tak dnešní utkání prohráli jsme, ale soupeř byl lepší. Možná při troše štěstí bychom něco, aspoň bodíku hráli, ale musím uznat, soupeř nás měl. Ale škoda, byly dvě chyby na začátku druhé půle, pak už se to těžko honilo. Já si myslím, že se porazit dá každý. My jsme si to vyzkoušeli loni v poháru, kdy jsme tam hráli 1-1. Měli jsme šanci penaltu na 2-1, kterou jsme nedali. Samozřejmě loňská sezona je něco jiného, tam přišlo tam hodně hráčů ze Stříškova a jsou hodně doplnění. Já si myslím, že kvalita kádru je na divizi, ale myslím si, že hodně se těším na zápas Motorlet B třeba Radice. Tam si myslím, že to bude zajímavý. Tak tohle se tráví příjemně, samozřejmě, zatím se nám daří, děláme body až na ztrátu teda zájma doma. Takže v pořádku, myslím si, že v hlavách to mají kluci srovnaný, je to zkušený tým, takže jdeme zápas od zápasu, chceme vyhrávat každý a nějak z toho nemáme zamotanou hlavu. Tak jsme druhý rok v přeboru, takže tam musíme být skromní a soudní a víme, že ta druhá sezona většinou bývá těžší než ta první, protože ty soupeři už vás znají, takže náš, je to samozřejmě příjemný být nahoře takhle, ale náš první cíl je prostě přebor tady na bráníku udržet a hrát v klidu, užívat si zápasy, takže jakoby není cíl být do třetího místa, ale samozřejmě se nám to líbí a chceme hrát co nejvíc. Nepřipravujeme se na ty soupeře nějak speciálně, chceme prostě každý zápas být my lepším týmem a chceme ten zápas každý vyhrát a soustředíme se sami na sebe a na soupeře moc ne. Samozřejmě je pravda, že týmy proti nám se určitě chtějí ukázat a věcovat k dobrým výkonům. Tak tady nejde asi říct nic jiného, než že jsme velice spokojení v klubu, v týmu je dobrá nálada. Samá výhra zatím, takže kromě snad jedné remízy, takže nálada je skvělá a všichni maximální spokojenost. Kopaně našla vejš, Stříškov to odhlásil, takže si myslím, že do toho pátého místa bychom mohli být. Teď je to samozřejmě příjemné překvapení, ale čekají nás ještě těžký zápasy na podzim. Doufám, že ještě nějaké body uděláme a říkám, to páté místo si myslím, že je reálný u nás.